Vítejte na mém YouTube kanálu. Welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív zase pár slov tomu mojí Czech English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table an old world receiver, Sanyo Transworld, produced late 60s. I found on the internet that it was produced around the year 1968. We have now 2023, so 2018, so about 55 years old world receiver. This receiver was back of my listening room for about 10, maybe 15 years, and unfortunately it's not in good condition. There are a lot of damages, missing knobs and other, so it was the reason I think that I put it back, and I didn't put it up to now here on the table. There were two very nice antennas. This is missing. This is in bad condition. One missing knob, second missing knob, and because it's for the battery, it's also battery operated, it is battery operated for the big batteries, which I don't have here, so I cannot try it. But inside, I must say, it looks really, really not bad. Original Sanyo speaker. So this radio sure needs some needs huge service, or it should be used for spare parts. So I will go on in Czech, and later I will make a lot of detailed photos also from the inner parts. So if you are interested, see the detailed photos at the end of this video. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and now I will go on in Czech. Tak, přátelé, doufám, že jste přežili tu moji Czech English. Tady máme na pultě za mě neuvěřitelně krásný světový přijímač Sanyo Transworld, ale bohužel teda v dost zuboženým stavu. Spíš to bude na náhradní díly anebo k nějaký větší repasy. Hlavně, co je škoda, co bude problém sehnat, originální knoflíček jeden, druhý, a taky asi se nesežene originální anténa, i když samozřejmě nějakýma to nahradit půjde. Tahle je ulomená a tahle je hodně volná. Ono to možná půjde tady, ono to je asi matice, jo, takže ta asi půjde dotáhnout, jo, jde to takhle postavit, jde to zasunout dolů. Prostě taková přizatuhlá byla zasunutá, já jsem ji pro natočení videa trošičku povytáhnul. Jo. Jak jsem ukazoval před chvilkou, tak vevnitř je místo na ty baterie busty klasický, a já tady v tomhletom počtu bohužel nemám. Teda nějaký jsem viděl ve skříni, ale ty jsou prostě historicky, když se mi tady z něčeho vysypaly a jsou nějaký orezlý, a na ty to nevyzkouším, a že bych se teď sebral nakupovat baterky, abych to odzkoušel, tak to neudělám. Našel jsem tam i tady na lístečku, co je vevnitř nalepený, že to je provozuschopný taky na externí zdroj, a ten samozřejmě taky nemám. Zařízení je určený k prodeji pod mým pořadovým číslem, a to uvidíte, to je v textu tady v popisu videa, protože já jsem si ten sešit s mýma čísilkama nechal nahoře u počítače, jo? Takže teď to takhle z hlavy neřeknu. Každopádně za mě moc hezoučký zařízeníčko, tady krásný štítek s mapou světa,
že já teď vemu foťák, udělám asi milion detailních fotografií i vnitřních částí, protože to si myslím, že se vám bude líbit. A zařízení bude vystavené do prodeje samozřejmě u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice přenosné audio. Takže díky za pozornost a podívejte se na detailní fotky.